Čau, dnes tady je no a v dnešním díle si půjdeme koupit Titanika. Jojo, jo, za pár sekund nám to začne. Big Games na svých stránkách udělají obrovský drop Titaniků novej. Máme tam toho soba, anebo tam máme toho kolouška. Jak jste psali vy, tak i vám se víc líbí ten sob, vypadá jako Rudolf, takže si půjdeme zkusit koupit Rudolfa, a když to nevíde, tak zkusíme koupit toho kolouška. OK, jdu čekat na stránky Big Games. Máme tady nějakých posledních 15 sekund do konce, jo, krátí se to 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 a jdeme na to. Tak, když jdeme obchodovat, tak rychle hodit do košíčku, potvrdit continue a jdeme dál. Tak. O, standardně jsme v lajně, tak uvidíme, jestli bude ho mít ještě volnýho nebo ne. Paráda, dostali jsme se sem, takže já si tady v klidu můžu vyplnit teďka adresu. Přišlo mi ověřovací, si, nepřišlo, je to vyprodaný, takže jsme to nestihli, byl se moc pomalej, nestihl se tam zadat ověřovací číslo, takže koukám, tohohle vánočního Rudolfíka máme vyprodanýho, ale máme tady toho druhý, o to asi není takový zájem, nedivím se, tohle je doopravdy hečí. Jdeme zase vyplňovat, znova ověřovací číslo z SMSky, naťukáme to tam, ty trý, OK. No a máme to tady, teďka sjedeme normálně šipičkou dolů. No a tady to jednoduše potom potvrdíme, ale já to kupovat nebudu. 8 tisíc za plišáka je strašně, ale strašně moc. Takže kdo jste si to koupil, blahopřeju vám, když na tom máte, měli jste to třeba jako vánoční dárek od rodičů a tak dále, ok, ale já za to utrácet nebudu. No a to je všechno z tohoto rychlého videa, protože jste se mě ptali, jestli si to koupím nebo jestli jsem si to koupil. Ne, lidi, opravdu jsem do toho nešel. Za 8000 dokážu představit, že se dají koupit doopravdy jináčí a lepší věci. A když budete tuhle tu hru hrát, tak si ho třeba i jednou koupíte a vyděláte si na Titanica. Ale pokud je to váš první Titanic a jo, měli jste na to penízky, tak vám gratuluju, užijte si to, vypadají oba dva hezky, ať máte jakýhokoliv. Tak jo lidi, to by bylo všechno z tohoto videíčka, já budu rád, pokud mě nenabíráte, když tam hodíte odběr a my se uvidíme zase někdy příště. Mějte se krásně a mějte se krásně. Čus, bus, autobus.